tak jsme vystoupili v Přerově. Haha, vidíte, jo, Přerov. Vítáme vás na dnešní cestě do Nitry, kde jedeme na koncert Paranoj. A právě teda jsme v Přerově, kde budeme asi hodinku čekat na další vlak do Břeclavy. A už jsme se vás vyslali. Takže to by bylo pro zatím teď všechno. A už jsme se vám dál. Já jsem vás ještě zvedla, tak jsem v Přerově. A jelikož máme tady asi hodinu, to už říkáme tam, nudíme se, takže jsme se rozhodli seznámit vás s naším super plánem. Potom pojď, to je vítězný teda, jo? Okay. To je úplně krásné. No, musíme jde vidět, ale to je. A to bude vidět, možná. Jsme tady v Přerově, jo? To už říkám po třetí, to už všichni víte. Do Nitry, přijedeme ve 14.20, takže asi se ptáte, co tam budeme dělat, asi 6 hodin, že? No, jdeme na hotel, ten vám ukážeme, asi teda. Jo, uděláš. A na hotel teda, já ubytovnu. Jelikož jsou všude, výluky. Kvůli zasranému učru. Co ještě? Ukážem tu něco, ne? Jo, já nemůžu tady těch kol, to je všude, kola jsou. Všude a ty kola, ale ne všude, super. Jako jo. Takže jako by to nám draží. Myslím teda, že jo. Na Dražín. Tam moje sestra zrovna kuří, takže mi to tam asi nudí, protože my tam tady něco učíme. Všechno posíháme. No, dobré, ne? Tak jo, ozveme se vám. Zítra, kde jsme dorazili po dlouhé cestě. Jsme čekali 2 hodiny před Slavy na Božitvák. A před Slavy jsme museli jet. Trolejbusem na autobusové Adraží, kde jsme nastoupili do Jerem do Nitry a už jsme tady. Pěkně jsme se prospali v autě, takže v autobuse taky jsme chile. A teďka jedeme na... Létu jak ty, jo? Na ubytovnu. A tam se ubytujeme. Připravíme a potom vyrážíme tam do nové pekárny. Na do Paranoj. Jsme to, jo, jsme na ubytovně, že? Hej, tady prostě ubytovna, ne? Hej, tady 3 postele, opět dobré, bordel, jo, jste asi kam přijeli, úplně normální. Úplně se tak začala skakat, televizi, by to bylo televizi, a to všechno. Ledničku. A ledničku, jo, jste vidět ledničku, nic tam jako není, to nevíte, počkej, jak to ty. O, lednička. Jste očko? Hej, to je úplně drsné, tady skříně, nebo je tady úplně, to je. A počkejte, koupelnu jste ještě neviděli, hej, to je úplně drsné, tady, čum teda to, je o trošku. Jo, že tady, čemu tady, tady je zvuka našeho hraní basu. Trochu jako, dobře, jak ty, nachod. Chcete vidět, jak to vypadá v zachodě? Takhle jo, v zachodě to vypadá. Tu pení. A moje bunda. Řekni něco. Já? Slova. Je to tady, takové. Dobré. Já chci vědět, to bylo. Segra, tak aspoň se vám zamavej. Tvoje segra, jo? Chápu se. Hej, Širek, čím se Širek lidí? Oslík. Hej, no. Takže strávíme tu asi hodinku, to tak vidím. Co? A kolik je? Čekaj, a kolik je? 15.27. Lidha? 15.16. No tak 2 hodinky. No. Trváme tu 2 hodinky. Trváme tu 2 hodinky, jo. A pak směr. No, tak ale. Takže, zatím se majte.
hlasujeme se vám živě. 18.12. přežili jsme koncert vnitře. Mám taky moc lidí na kolenách, ale bylo to úplně, že tenhle vnitře, tak to nepochopí. Všichni do vnitře jeďte, pokud budete moc vnitře. To nic nepřežije ve zdraví. Jo, nikdo nepřežije. Mám jedný fotit ty mocniny pod onem baně, dávám je na Facebook. Takže čekáme na bus, za 20 minut jde bus, za fotím. A chci jedeme do kam? Břeclavy. A z Břeclavy jdeme do Ostravy. A budeme doma a ve čtvrtě na pět. Budeme doma ve čtvrtě na pět, jakože v Parově nechtěla bych, jakože nevystupit komítre a jet 4 hodiny domů. Fakt je to hezka. No napíšeme vám reportníku určitě, protože to nejde to musíte doma vidět. To nás vidět. A ozveme se vám teda naše zprávy. Čau te. Zdraví odjíždíme z Bratislavy, z nádraží, je asi 2:30 a jsme asi 3 hodiny pryč vnitř nebo 2, a strašně se tam chtěli vrátit a prostě úplně tam být. A teď jdeme do Břeclavy. Tak jo, já si vezme ní. A potom se uvidí dále. Jako. Pak jdeme, teda jestli jako ten vlak nebude spoření, potom tam má taky spoření už v 15 minutové prej teda. Proto říkám, že nevím, kam jedeme pak. No, a pak teda asi tady teda podle plánu jedeme do Přerova. A pak už teda do Ostravy. Paní ho. Plagát, kterým hra má na že... Haha. Máš ten slavu, jo? Terke. Tak, to je, hej. Kastka, tak to je, tak. Hej, máš tam Bratislava. Hej, Bratislava. Můžu to toho okno? Jdem na chvíli. No, aha, to je dobře, to je jenom chlapěci. No, to je to okno. Já to dělám půlko. No, a ty běž, ty běž, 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 běž tam, běž tam. Vlak je připraven k odjezdu. Takže vítáme vás přesně doma v Ostravě, kde jste přijeli. Je tady jsme z Kosta, jsme na severu najednou, kde jsme je byli. A... No mluvím mě tam. A co těší domů nejvíce? Až ti doma lehnu na gauč, až ti na televizi. A já si asi modřiny, jak vypadají. I moje sigráta třeba jsou to, co mluvila o tom, jak těší na teplou vanu. A já se těším víc na to, až dám třeba jako šestat na Facebooku. Co bych šla na Facebooku? Náš koncert vypadá nově. Nedohlednu, protože nevíme, jak se jim opět termíny, tur. Já musím říct, že musím to mluvit, že tímto koncertem, jak jsem přijela do Ostravy, jsem uhodila hranici 10 000 km naježděných za kapelou do Paranoid. Jo, nic. To je všechno. A víte co? Máme pro vás připravenou soutěž, takže čekujte náš blog a čoskoro se tam objeví soutěž. Řekl jsem tím o to, máte tam všechno napsané a všechno prostě... Po novém roce se čekejte. Po novém roce čekejte na blog směry, začnu tam mít opět věci. A... Ale neberte to moc vážně, jo, protože... Jo, tak jak paroni budou vydávat věčka, tak společně s tím budeme my být aktivní na blogu. Takže vidíme se zase někdy, počkejte nějaký report a nad tím se majte.